Ahoj lidi, dlouho jsme se neviděli. Doufám, že vám chybím stejně tak, jak chybíte vy mně. Tentokrát vás zdravím z pražské náplavky, kde se odehrává naprosto unikátní akce Riverside Cross. Ta kombinuje kajakářské dovednosti s biatlonovou střelbou, což nemá nikde obdoby. Je to takový ideální intro k světovým poháru, který od čtvrtka běží v pražské Troji. A doufám, že všichni, co vidíte tohle video, se přijdete podívat. Já tady však nejsem jenom od moderování, je tady celá hromada olympioniků, jak českých, tak zahraničních. A co víc, hlavně medailistů, který vám teďka taky něco povědí. Tak jdem za nima. Jsi byla na vodě, jaký to bylo? Byla jsem a bylo to krásný. Docela jsem si překvapila, jak jsem jela skvěle. Začíná být hezký v Praze, v Čechách. Ty se určitě chystáš někam pryč, viď? No, je to samozřejmě musím, obzvláště kvůli olympiádě, takže se chystáme na Zéland a do Argentíny. Zéland miluju, už tam budu po čtvrtý a je to prostě srdcová záležitost. Ale já už končím, já si taky zazávodit, za chvíli mě čeká finále a Evička pro vás bude mít další rozhovor. Jo, budu vyspovídávat mladého nadějného pitiboje. A máme tady Kufíňa. Kufíňo, prosím tě, jak se ti líbí tady ty závody a jak se těšíš teďka na nadcházející, to už je semifinále podle mě. No, závody jsou skvělé, tady spousta lidí, ale jsem trošku nervózní, už se mi tak 20 minut chce strašně kadit. Takže já bych ti doporučovala, aby si na ten záchod došel za prvý. A kdy jedeš na další závody? No, příprava je teďka v plném proudu, za týden máme finále světového poháru a potom za 3 týdny Evropu, takže už ty vrcholy se blížejí, takže už to začíná být vážný. No já jsem ho dneska viděla běhat na atleťáku a běhal jak bláznivý. A na mistrovství si to pojedeš taky? Taky, a to je až v srpnu. A v Egyptě. No, takže máš ještě čas a já myslím, že to vyladí. Takže hodně štěstí a hodně štěstí hlavně dneska. Díky, musím běžet, už na mě čekají tam. Jo, a tady ti předávám mikrofon a budeš vyspovídávat pak další závodníka. Čau, prosím tě, můžeš mi říct, co takhle máš v plánu na léto, třeba když bys měla neomezený množství peněz, kam bys jela, co bys dělala? Já už teď mám neomezený množství peněz, takže jsem v Praze, rozumíš, co jiného bych dělala? Takže v Praze na náplavce je takhle ideální. Tak já už jsem slyšel dost, tak teďka je to na Šárce, aby se zeptala. Tak to, prosím. Jdu na to. Čau Filipe. Čau. Hele, nějaký opálený, ne? To by mě zajímalo, kdo jsi to sehnal tady tu tmavou barvu. Já jsem možná trošku špinavý, víš. Jo, takže ty mě hrozně makáš, takže tak jako pak takhle vypadá. Přesně tak, no. No tak, ten si taky asi užívá léto, maká, že jo, vyloženě, jde to vidět, takže já jsem tady asi jediný člověk, který nic nedělá. Tak já ti dám mikrofon a budeš pokračovat dál tady. Tak jo. Kytane, co ty, léto a holky? Já a holky. V pohodě, tak dobrý. Ty máš přítelkyni, ne? Stálou. Mám, no, mám. Jo, tak ideální dovolená s Krištofem a jeho přítelkyní. No, kdybys tam byl ty? Tak měl jsem za úkol najít Davida Svobodu. Našel jsem jednoho Svobodu, nejsem si úplně jistý, jestli to náhodou není Tomáš nebo David, tak uvidíme, možná bude překvápko. Hele, prosím mě, Davide, chci se tě zeptat, co holky a léto? Ano, souhlasím. Jo, tak to je dobrý, to jsme chtěli slyšet a prosím mě, mám takovou otázku. Kdybys musel jet na pustý ostrov a mohl bys si s sebou vzít jednu z 5 jako těch sportovních pomůcek, který používáš v moderním pětiboji, tak jaká by to byla? Možná střelbu, ta by se mi hodila, nějaká zbraň, abych se tam mohl něco ulovit. No ale tou laserovou bys to asi moc ne... No musel bych si vzít opravdicko. Opravdicko. A dobrý den, já bych se vás chtěl něco zeptat. Vy se mi tady takhle jako líbíte, ty nikam neutíkej, vůbec nikam neutíkej, protože se tě to taky týká. Mě by zajímalo, když takhle se chystá to léto, už začalo skoro, co vy dva plánujete spolu za romantiku? No, my jsme jako o toho moc nevymysleli, já bych pravdu řekl. Takže to bude překvapení, ne asi? Tak bude to překvapení, naše romantika začíná vždycky tak v říjnu, takže... To jsme se toho moc nedozvěděli, no ale tak to nevadí, aspoň něco máme, ne? Splněno. Začal jsi se vyptávat na léto, tak jaký bude to tvoje? No, bude parádní, že budu hrozně moc cestovat. Portugalsko, Francie, možná vyrazím někam spolu, co? Určitě. Asi na závody, no tak jsem to myslel. Já už se rozhodně nikoho na nic ptát nebudu, myslím, že to dneska stačilo. A vysloujete tenhle kanál, aby vám neodkol nic ze sportovního léta. Tak čau.